Čau lidi, vítejte u mýho dalšího let's playe ze hry Minecraft a je tu se mnou Filip, no, Berek.cz. Čau. A jeho channel je Berek LP, všechno velkýma. A našel jsem další diamanty, slíbil jsem, že když najdu diamanty, takže začnu určitě točit. A to jsem taky dodržel. No, já jsem taky mohl zajít vlastně k těm bližším, že jo. Ty máš dva? Jo, tady mám jedny a tam mám s tím emeraldem. Jo, jsem tady, myslím, že v Extreme Hills, nejspíš. Čekat, to je Ocean vlastně, no, když jsem pod oceánem. Ale jinak jsem v Extreme Hills a tam jsem našel emerald a diamanty. A to je všechno, přestanem kecat a začnem dělat. Jo, a máš minimapku. Jo, a od toho Berek LP mám nainstalovanou minimapku. Moje maličkost. To je maličkost, jo, tady jsem to ještě mohl obkupat. Ne, nejsou tu diamanty, škoda. No, nevadí, každopádně jde mi vytěžit. Nevím, jak to je epicky blbě udělaný, ale je to postiženě. Že jo, FIFO. No, kolik to je diamantů? 8, že jo, jako bych to neřekl. Jako bych to neříkal, samozřejmě. Jo, a mimochodem, tady jsem ještě našel jeskyni. Takovou menší. Menší většinou u Helia znamená větší. Asi tak. No, takovou menší roklinku. Se rovnou vytěž zlatou a redstone. To potom, to počká. A jo. No a jdem si pro další diamanty. No, makej. Jo, předělal jsem si baráček, udělal jsem si větší plochu a drobec jsem těžil dřevo a udělal jsem si wooden planky a ohradil jsem si to. A plánuju už s větším baráček, teda spíš důlní chatu, protože to v tom neplánuju bydlet. Jo, a jenom bych chtěla oznámit, jestli se teď kouká nějaký můj odběratel, tak nezapomeňte dát Heliovi určitě odběr, protože myslím, že on se to zaslouží víc než já. No to nevím, ale každopádně díky. A jdem si pro další diamanty, které jsou tady. A vypadá to dosti epicky, protože tam nad tím je blbě vygenerovaný emerald. Diamanty a hned nad tím emerald. No, každopádně nevadí, jsem aspoň rád za ten emerald. Takže jdem si vytěžit první diamanty, to je nejpotřebnější. A už jsi našel vesnici? Ne. Ale mohl bych se podívat na velkou mapu, co? No. Počkej, se zapíná. Jo. Lag? Ne. Jo. DX. Tak a jdem se podívat, jestli to někde není. Počkej, jak se zvětšuje? To nejde zvětšit už. Aha. To je fail. Každopádně, vůbec mi to nevadí. Tátý to budeš mít teď. Teď je to, myslím, že 5. Počkej, buď 5. nebo 6. Tak bych mohl udělat výpravu, ne? No, to bych mohl, no. Na zloduchy. Máš na ruchy village. No a taky na vesnici, no, samozřejmě. Někdy bych ji udělal. Ale je to tak pomalý to lezení. Nelíbí Jak se. by řekl jeden let's player, ty si čáky. Nebudu dělat spoiler. Jaký let's player? Gonky. Jak taky jinak. Berek.cz má nejradši Gonkyho. Jak taky jinak je to dobrý let's player. Že jo, FIFO. No, Beregu. Ne, no. No a... Aha, nestihl jsem to. Teď si to bude To lagovat. je návykový, to taky píšu. Teď si to bude lagovat ještě víc. Tak. Je 25 diamantů. Super. Já nenosím helmy, víš. Aby ti vynikly tvoje krásné vlásky s melírem. Počkej, jo, tady jsem drobě těžil to. A spotřeboval jsem to skoro všechno na to. Na ty wooden planky.
A co, Oldo, chtěl bys někdy natočit nějaký mod nebo skyblock, mapu nějakou? No, skyblock anebo parkour, to už je celkem v podstatě úplně jedno. Ale jako nechtěl bych pořád točit jenom ten na single player, takže bych taky chtěl natočit nějaký ten skyblock nebo tak něco. Dobrý. Já už tak znám dobrý skyblock server, tak bychom mohli něco spolu natočit. Jo, jasný. A rovnou bychom to dali i na ten tvůj channel. Hodně. A plánuju zvětšit tu mapu, ten baráček a neví, jak dlouho točíme. Ne, tak 5. Ne, to ne. 6. 10 ne. 6, no, tak jo. Tak jo. A takže já si vezmu to dřevo a jdu drobet zvětšit to. A udělám si i stopky, spíš budík si měl nastavit. Tak já udělám pak časovač. Já to budu sledovat, já nic jiného na práci nemám. A jejda. To bude drobet problém. No nevadí. Každopádně budeme natížit nějaký... A mohl by si říct, dívat na jaký server tě můžu najít? Jo, na serveru Epes mě můžete najít, ale tam nehraju za Helium. Protože mě tam přizval jeden kámoš, který přestával zrovna hrát, takže mi dal jeho účet a jmenoval se Lee 2E 0800500 a to tam teď teda hraju na Epesu a můžete mě najít ještě na serveru Bestcraft. A taky na tom, jako se to jmenuje, na Hafo. Jo, na Hafo. To jsem mu zase dal já účet, jsem mu půjčil. Protože jak si mě zlobí Minecraft a nemohl jsem se tam přihlásit. Jo, když tak poradte, když jsme to zkoušeli, psalo nám to na Max number přihlášení prostě. Takže na jiný nový server jsme se přihlásili, ale na Hafo fakt ne. Takže když tak do komentářů nám poraďte, nebo mě poraďte, jestli čím to může být. A co, budeš točit i jinou hru? No to je samozřejmě. Nebudu točit jenom Minecraft. Chtěl bych natočit buď Traktor Simulator, anebo Euro Truck Simulator. A nebo ještě Far Cry, no. Trojku nebo jakou? Jedničku. Protože Far Cry nemám. Taky mohl půjčit, ne? No, jestli by mi ji půjčil. Já mám první zabranou. Co? Já mám první zabranou, až si reinstalujeme počítač. A rovnou si udělám, si koupím ten pevný disk. Ale já si koupím asi nejspíš ten pevný počítač, protože na tomhle tom to hrát nejde. To je lag za lagem. Se mi nelíbí. A ještě když natáčím, to je prostě fail. 2 minuty. No tak řekni. A ještě zkusíme stihnout vypálit písek, aby jsme si udělali okna. Uděláme si to waypoint a tím bych ukončil díl. Takže to zkusím. Jsi mohl dělat tutoriály, jak pracovat s tím? S Razeminima? Jo, to bych taky mohl. A nebo jak ji tam dát. To bych zase vzal já. No, tak bych to točil se mnou. Tak byste ještě tak točil se mnou, že? Ne, nelaguj. Ale ty vlastně dáš ten program na to, na točení jako z obrazu. No, tak já nemám teď tu, víš, kameru. Jedině, že bych si ji dal takhle. Ne, to není webka, to je ten jeden program. Joha. Počkej, to jsem to teďka chtěl. Jo, kde mám písek? Já nemám písek. To se řekne! To se nesmí! Proč tady máš pocit, že věci tak dělat?
Já nevím. Pak asi Au. A dám si pro písek. Au, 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 au. Au. Teď jsem musel, protože jak si jsem umřel s diamantama, takže mi to, jo, vlastně to mi připomíná, že bych se mohl přepnout. Už. A to je tvůj jediný barák? No, od dneška už je to důlní chata. Ale to vůbec není podstatný, protože začnu si dělat nový baráček. Tohle to bude taková jenom důlní chatka, prozatím. Jenže se nesmím ubydlovat zase někde daleko, ale z jednoho, jo, musím se ubydlet daleko, ale zároveň nemůžu. Protože, no, nemusím, protože bych se měl daleko měl bych se daleko do té důlní chatky. Tak si to tam udělej, tak si to udělej tady na pláži, si udělej barák a udělej si toho kolejnice. No jenže já bych se propal branch mining, víš? Viděl, to uděláš nahoru, kolejnice. Jo, to bych mohl. Jo, když máš železa dost, tak to by udělal, no. Ne, v poušti ho nechci, já ho chci radši v lese. Ale tak dotíž písek a... No jasný. Ale já Děláme další díl, ne zatím. No, ale já se musím nějak dostat nahoru. To je fail. Lomeno home. To nejde. No asi nevím, ne. Nevím. Ne. Jak se tam dostanu? Vystavím se obrovskému nebezpečí. Tedy největší fakt při točení. Nechat, nezapnout si stopky. A to vždycky zapomenete, jste úplně rozpálení, že jdete točit a... Najednou bum a nevíte, kolik máte minut. Takže to ukončíte a buď máte přetaženo, ne, nelaguj. Jo, takže tímto bych se s vámi ukončil a Možná za chvíli u dalšího dílu. Tak čau.